Dobrý den, já vás vítám na výuce pana učitele Rota Veldna a my se dneska podíváme na tvorbu mých žáků, co dokázali udělat v 3D tvorbě, v audiu, ve fotkách, v malbě. Než se na to pustíme, musíme si jako správný učitel k tomu dát Starbucks kafe, protože to nesmí chybět. Podíl jsem status na Facebook, který dosah asi 32 tisíc lidí, je tam asi 200 komentářů, takže to dneska bude hodně. Koukneme se na to, vybereme nějaký věci, co mi padnou do oka, klikneme na to, projdeme to, zkusíme je zhodnotit, nebo prostě řeknu svůj názor na ty věci, co jste vytvořili. Mi brutální vedro, ale prostě oblík jsem se tak jakože profesorsky. Nemám klobouk, jsem si vzal moji šiltovku, to vůbec nevadí. Jdeme se na to podívat. Tak, tady to vidíte, napsal jsem, házejte mi vaši tvorbu, kresby, fotky, 3D, audio, video, cokoliv a já se na to během pár dní podívám. Dával jsem to tam včera, podívám se na to dneska, je to docela rychle, ale projdeme si to a čekneme nějaký věci. Tak máme hned tady Beata Obstova. Ahoj, studuju sice film, poměrně nedávno jsem se začala věnovat i focení, fotím basic fotky, protože nemám moc času vymýšlet něco zajímavého. Máme tady rozklíky Instagram. A tady vidíme nějaký černobílý, proč nejsem přihlášen? Jsem přihlášen, teď už to můžeme projít. Máme tady nějakou makrofotečku, samozřejmě Instagram je hrozně ničí, takže tady úplně jako přímo jako kvalitu nezhodnotím, ale tohle je zajímavá, tohle se mi líbí, tohle je zajímavá fotka. Tahle taky hezká, tady se mi líbí zase, jak procházejí nějaký ty listy, jsou rozvostřený, ale myslím si, že tohle, no předpokládal bych, že tohle je ten cíl, který měl být vyfocený asi. A není zavostřený, mi přijde. Jako může to být Instagramem, ale přijde mi, že ne, že zavostřený je to vzadu. Ale tohle asi ne, ale jinak jako taky v pořádku. Tohle je pěkná atmosférická fotka, je poměrně i rovně, nepřijde mi, že by padala. Ale tohle je cool. Tady máme zase nějakou zblízka, zase nějaký makro, tohle je taky hezký. Má nějakou zajímavou atmosféru, ale tady už mi přijde, že to možná není ve středu. Přijde, že to je možná malinko doleva, ale nejsem si úplně jistý. Nebo to tak vypadá, že prostě tě to mate. Máme tady dalšího fotografa, Egon Černý, studuje uměleckou školu v Praze. Ukaž, pane Egone. Něco z dronu? Asi. Jo. Yes. Nějaký krajiny, fotečky, Denmark. Jsou pěkný. Tady ta, jako předpokládám, že to mělo být něco jakože takovýho, jakože, nevím jestli story zatím, nebo něco jako umělecký ten, ale tady ta úplně se mi moc nelíbí, jako. Tahle je třeba lepší. Ale tahle mi nepři, i když ne, možná naopak, možná tam ta je lepší. Ale jsou to takový, máš takový zajímavý formát, no, jakože těch, ten poměr stran, že je docela zajímavý, líbí se mi to. Není to vůbec špatný, tohle je hezká fotka, tohle je pěkný. Škoda, že to je taky zase malinko rosto, i když to možná mělo být, že to jakoby dává v potaz tu rychlost toho letadla nebo něco takového, ale tohle je nice. OK, not bad, pokračuj pane, mám tady slepičky. Něco přes rok dělám tetovačky, furt nejsem na takové úrovni, jako bych chtěl být, ale časem se to určitě zlepší. Ukaž, jmenuje se to fajné tetovačky. Handpoke strojek. Tak, co tady máme, tohle je hezký, tohle se mi líbí. Jak to není jakoby rovný, že to je takový, tohle je cool, tohle je nice. Taký malinký kerečky, tady vidím nějaký, nějaký jsou hezký. Tahle mi přijde taková, ale jo, když se podívám takhle, tak je to docela cool, tak je to docela, jako teda, to nevypadá. Jako nejdřív jsem si myslel, že to je hlemíšť. Je to kloberc ne šnek, no já jsem si nejdřív myslel, že to je šnek. Ale tohle je v pohodě, tohle je pěkný docela. Že ale tohle je cool šrek. Co mi líbí, to bych si dal dát, ten je super. Tady je naše videjko natáčený bez robotů a v mini studiu doma. Food show reel, to mě docela zajímá. Pardon, to strašně řve, ale tyhle ty jakoby jídelní reklamy a takhle se většinou točí pomocí takových ultra strašně drahých robotů, který buď můžeš ovládat Xboxovým ovladačem, nebo si nastavíš tak, jak se budou hejbat, ale jako to jsou v řádu jako milionů korun, mám pocit. Ale ty dokážou udělat tak přesný pohyby, že nemusíš absolutně nic řešit a týpeček si to tady točí doma bez pomocí robotu. Tak to mě docela zajímá, jak to bude vypadat. Tohle je hezký. OK. To vůbec není špatný. To je super. To byl pěkný záběr s těma papričkama. Všichni jak hořeli, to bylo super. To je cool. No mé, vidím reklamu na Kaufland. Totálně, to je skvělý. Petr Vančata a Jindra Soukal. Tohle je cool? Boys, určitě pokračujte, protože tohle je fakt hezký. Tak máme tady dalšího fotografa, určitě to nejlepší, díky za názor. Vojtěch Křepinský, Zutesten, amatér. Tak ukažte, tady máme fotky. Hraní se světlem, to mám rád. V ruce drží, co to drží za starý foták, nějaký starý foťáček. Nebo to vypadá jako starý foták, protože ty nový foťáky nějaký vypadají cca jako starý. Ale jo, tohle ještě na film, to bude Zenit možná, nebo Leica. Nevím. Ale černobílá se mi teda nelíbí. Ta barevná je hezčí.
Bylo z nějakého dokumentu zase. Toto jsou takový spíš jako rodinný fotky, no, tady ty z výletů a tak. Než úplně jakože arty. Tyhle jsou hezký docela, v těch kýčuškách. Tohle je dobrá fotka. Tahle je super. Tahle se mi líbí, akorát bych ji viděl ještě víc doprava. Trošičku. Možná malinko doprava bych to viděl a bylo by to možná ještě hezčí. Ale tohle je fakt nice. Tohle je jaký pěkný. To mi jaký líbí. Dělám weby a tady je kousek mé tvorby. Here we go. Patrik Navoj na dribble. Tak ukaž, co tady máš. Koukám, že děláš nějaký mobile designy, UI a tak. Tady je dokonce nejenom weby asi, ale máš to tam přímo napsaný. Jestli teda dribble načte, protože mě absolutně nenačítá dribble. Nevím proč. No tady to se mi teda úplně nelíbí. Tohle je nějaký divný na mobilní apku. Tady jako tyhle ty divný bevly, co jsou kolem ty stíny, to úplně mi nesedí do mobilní aplikace. Ani jako do celkově nějakého programu, to tam úplně jako nesedí tohle. Tam bych si představil něco fakt jako basic, jenom bílý rámečky, prostě nic víc, fakt jako jednoduchý. Tady taky, tady jsou zase ty bevly, to prostě úplně se jako nepoužívá v tom designu. Moc se mi to nelíbí, ale už jak to vypadá tady. Tady to není tak špatný, až zase tady na ty bevly. Jo, ty bych zase zvolil jenom prostě jako jednoduše. Žádný tyhle ty jakoby fejkový stíny nebo ten stín a takhle, to bych tam vůbec nedával, dal bych to fakt jako jednoduchý, ale tohle je v pohodě. Tohle není tak špatný, tohle je dobrý. Jo, plakáty, to je v pohodě, to ti jde. Tady máme zase nějaký web design, tohle je pěkný. Jo, tohle je v pohodě web, tohle vůbec není špatný. OK. Dobrý pane Patriku, není to vůbec špatné. Pan Rain Scott, čau šéfe, nemohl jsem dát několik fotek, jen jedna dedat, tak jsem udělal složku na Google Drive, snad to půjde odevřít. The Last of Us dvě fotky. Ukaž. Vím, že ty fotíš z těch her ty fotky a co jsem koukal, nějaký se někde i ty vole objevily. Ale se mi moc nelíbí teda, ukaž dál, co máme dál. Tahle je pěkná, tohle je cool, tady je i hezká barva. Jak to není černá úplně, že to taká vybledlá černá, tohle je moc hezký. OK, tohle je jaký cool, pardon za kámo sanitku za mnou. Tohle taky není bad, tady bych možná malinko ještě něco udělal s barvama, ale to je taky hezký. Ale tahle se mi asi líbí nejvíc ze všech. To je fakt jako skvělá fotka tohle, to je super. Zkouším nějaké 3D sochařské patvary za pomocí 3D tisku, tak 3D mě zajímá. Super, sorry, this page isn't available. Děkuju, pane. Vizuál na Stressed Out, hele, to bych rád pustil, ale prostě copyright tak hovado. Nemůžu, ale rád bych to hrozně pustil. Teď jsem dodělal koupenu. Kámo, tak tohle jsem tady třeba nečekal, že týpek prostě sem dá, jak si rekonstruuje koupelnu. Ale moc pěkný. Moc pěkná koupelna. Nechceš mi nějaký předělat koupelnu, jaký bych potřeboval. Nějaké to 3D? Ukaž, to mě zajímá. Zatím dělám for fun, stále se učím 3D texturování, animace, programování. For Rodvelden. To je v pohodě model. To je cool, jako by schází tam nějaký ty jako detaily, ale vůbec to není špatný. Jako já modelovat neumím, já tady nebudu hodnotit modely, ty vole. Tady to je pěkný, tohle bych, jako tohle fakt vypadá jak z nějaký hry, tady třeba jako chybí jako detaily třeba na těch autech, takhle, ale já prostě jako modelování taky nedávám, většinou si ty modely prostě kupuju, anebo používám ty, co jsou prostě free a dělám jenom rendry, kde prostě mě baví dělat světlostíny a tak prostě nějak ten jako nápad, ale ty modely většinou prostě pořizuju spíš jako normálně, normální cestou, protože neumím modelovat. Jako nějaký jsem si udělal, ale většinou ne. Tohle je pěkný, tohle je clean. To je clean, tohle je hezký. Tady rozdělaný to mi, práce s pastelkama je zdlouhá, ale stojí to za to. Tohle je moc hezký. Ty vole, s pastelka jsem nikdy neuměl kreslit, tohle je super. Cením. Tak máme tady nějaký asi kresby, nebo bylo tam napsané, že tam jsou nějaký kresby, ale tady nevidím ani jednu. Jo, tady jsou nějaký, OK. Ale jako jsou docela realistický, ty vole. Jakože ty vlasy jsou brutálně, to je super. Tady máme nějakou, jak se tomu vždycky říká, když trénuješ oči, ono se tomu přímo nějak říká, ty vole. Nevím. Teorie očí, třeba tomu budu říkat. Ale tohle vypadá fakt dobře. Jako fakt je to hodně real, tohle je super. Je to hodně detailní a ty vole, kdybych takhle uměl kreslit, tak si jenom je pískám, protože to je paráda. Cením. To je nice. Ondra za Zemenčík, asi už jsem tu provařený, no pane, ty už jsi tu velmi provařen. Tebe známe všichni, ty děláš artíky jak hovado ve Photoshopu samozřejmě jako. Co si budem povídat, ale prostě to jsou fakt jako skvělý arty úplně. Třeba tohle, to je prostě super. Fakt jako Ondra má úplně skvělý arty. Myslím, že jsem mu tu minule taky ukazoval, nebo po každý skoro. Je falíček. Ale fakt jako skvělý. Pokračuji v tom, protože je to bomba. Fakt jako ty vole, já si pamatuju, když jsme se bavili na prvním nějakým tom srazu v Praze a to si nějak začínal. A teď? To je prostě masakr. Hustý pane. Kreslím obrázky na zakázky nebo jen tak pro roz, většinou jsou všechny formulované do kruhu. To má budhu, tohle je cool. To bych ji nikdy nenakreslil třeba. To je strašně hustý. Nice, pokračuj. Chtělo by to víc těch artíků, tady je jakoby jenom jeden, ale zajímal by mě i třeba ostatní, jako jestli jsou všechny stylizovaný do takovýhleho jakože
Budhy, nebo jsou random. Ale cool. Fotografka, já se taky přenám ráda, se podívám na ostatní, podpořme se navzájem. Správně. Tak, máme tady nějaký fotky rodiny. Nikon. Tohle je cool, nejsou špatný, tahle je pěkná, tahle se mi líbí, tady se mi líbí ty barvy. Akorát já mám rád fotky prostě na vejšku, no, takže šířky moc jako vůbec nefotím prakticky. Já když už něco fotím, tak je to na vejšku. A tohle je pěkný. Tohle je cool fotka. Tohle, to rozostření je v je tady napsaný, co to je za objektiv u toho, nebo ne? Mě to zajímalo. Není, škoda. To má nějaký v pohodě sklo. Jakože takový, předpokládám, že to bude nějaký více účelové, nebo možná 50 i. Když tohle nevypadá jako 50. Tohle je pěkná fotka. To není špatný, jsou taky rodinný v takový ty fotky, kterýma se prostě dá jednoduše uživit. Si focení svateb a takhle, v pohodě. A vypadají prostě dobře, má to pěkný barvy. Líbí se mi to, není to bad. Když jsem se nudil na střední, kámo, takhle se nenahrává, pěkně prosím, soubor. Takhle se to nedá nahrát. Určitě to bylo hezký, vidím PDFku, určitě to bylo dobrý. Expiruje se nám tis červený, najdeš ho vedle medu. Experimentální videoklip k hudbě vytvořené z ruchu. Okej, to si vemu sluchátka, protože to mě velmi zajímá. A ukaž, co to tady máme. To byl dobrý bizar, ale to bylo hodně umělecký teda jako. To bylo asi nejvíc umělecký, co jsme tady jako měli, ty vole. To bylo hustý. To se mi ale líbilo, bylo to hrozně zajímavý. Jako fakt cool. Aha, to jako všechny komentáře, co mi Facebook načet, jo, super. Co mi jich vidím třeba 90. Jimmy Gunn Růženka. Gosh. Chci taky něco poslechneme ještě. Není tam copyright, ne, nebo něco? Asi ne, asi dobrý. Gosh. Kreslíš na kůži mý. Na srdci je chlad, ale v duši je mír. V plecích je dým, pocity zlý. Láska je past, ale city spí. Já už nechci tě trápit, no. Baby, jsme v doli, yeah. Chytni mě za ruku, ukážu ráj. Já teď jdu do pekla, zůstanu se. To není špatný, ale měl bych tomu pár výdek. Podle mě úplně jiný mix master. Jo, nějak, prostě mě to k tomu nesedí úplně. A ten klip, proč je v 60 snímcích za sekundu? Klipy se nedělají v 60 snímcích za sekundu, vypadá to si divně, ale jakože zní to v pohodě, text mi jaký nepřijde špatný. Jenom prostě produkce jakoby tý toho zvuku bych, já taky sám jako neumím, jo. Ale jenom říkám, že mě to zní prostě divně. Že bych si tam představil nějaký jako jiný, třeba nějaký jako efekt na ten tvůj hlas nebo něco, ne jako, nemyslím jenom autotune, ale ještě jako něco. Jo, že to je takový, ne jako moc čistý, ale já nevím, jak to popsat, ale prostě něco s tím zvukem bych ještě udělal. To musíš jít dál, i když se v ní cítí jak růžen. Ale jako není to bad, jako dokázal tohle 517 zlídnutí je podle mě málo. Jako fakt je to v pohodě. Robím 3D grafiku, tak pojď. Jo, to je Matěj, pán. To je pan Matějís. Tak ukaž, co tady máš novýho. To jsou nějaký fotenky, tady nějaký 3Dčko vidím. Kostičky, klasička, tohle nevypadá špatně. Takovýhle jsem taky dělal přesně prakticky skoro stejný. Nějaký godlike, samozřejmě godlike.gg/rod. Za chvilku bude nová příchuť. Tady nějaký Photoshop. Tohle se mi líbí, tohle je cool, tohle je hezký. Tohle vůbec není špatný, tohle se mi docela líbí. Akorát tady jako chápu, co to je, jenom to vypadá podle mě divně, ale možná ne, já nevím. Ale není to špatný, to je cool. Tohle se mi líbí. Tohle taky vypadá docela dobře.
Taký zajímavý styl, já nevím, jak se mu říká, ale je to prostě zajímavý styl. No, tohle podobný, co jsem dělal. Tohle je cool, tohle se mi jaký líbí. Já prostě miluju odlesky. Dneska zrovna budu streamovat na Twitchi, kde budu dělat nějaký 3Dčko v Octane po dlouhé době, jakože fakt třeba po 2-3 měsících budu dělat nějaký art, tak můžete dorazit na můj Twitch, kolik je, 5 bude, nevím, 6., 7. možná to zapnu a zkusím udělat nějaký 3Dčko, takže můžete dorazit. Ale tohle je pěkný, Mati, v pořádku úplně, úplně v pohodě. Čau, jasně takový random psychedelik věcičky. Tady máme zase nějaký Instagram takovýhle těch patternů. Většinou se tomu asi říká pattern, předpokládám, že se to možná opakuje nebo něco, ale tohle vypadá dobře. Tyhle ty věci se mi docela líbí. Se tady pěkně použít prostě na různý tapety, samolepky a ty samolepky prostě z toho vypadají krásně a takhle, tohle je hezký. Tak, tady máme od Daniele, od pana Daniela nějaký song dělaný na koleni, ale budu rád za každý feedback, tak ukaž. Jdem se na to podívat. Copyright, prosím, ať tam není, je tam. Bohužel nemůžu to pustit, kámo, sorry. Já to skipnu jenom. Ty tohle byla právě OK, to nezní špatně. To nezní bad, ale já to prostě nemůžu pustit kvůli YouTube. Prostě copyright a nechci riskovat. Ale v pohodě, já si to pak poslechnu. No jo, pan Polux dělal artíček, tak hned tady ukazuje. Tohle v pohodě. Tohle je pěkně vystřihlý z fotečky a prostě pěkná fotomanipulace, tohle je fakt hezký. Tohle jsem ti chválil, tohle je cool. Tohle je hezký. David Kajma, tohle je pěkný artík. Se podívám ještě na tvůj Instač. Jestli tam máš ještě nějaký další artíky, no jasně máš. Tohle je moc hezký. Tohle je moc hezký, tohle se mi líbí. Tohle je cool. No a takovýhle nějaký podobný věci mě baví, no. Ty vole, tohle je Octane. Je to Octane, jasně, je to Octane, tohle je super. Ty, nekoukal jsem na tebe už minule. Je to nějakým způsobem přijde povědomí tenhle art. Asi jo, ale tohle je fakt, tuto je bomba. Tohle je bomba. Boží. Jo, na tohle jsme koukali, mám pocit. Něco mi to připomíná, ale super. Tak jako rozhodně pokračuju, tohle je moc pěkný. Tak máme tady zase nějaký fotky od Pepi Pacalaj. Kouknem tady, tohle jsou takový spíš, jak to říct, takový výletní, asi celé Plzeň. Výletní svoje fotky, nejspíš tohle má pěknou atmosféru, tohle fotka. Ne, prostě Instagram nemůžu, jo tohle můžu, tohle je pěkný. Má taky pěknou atmosféru, kou. Tohle je super, tohle se mi líbí, tohle je pěkná fotka. Já škoda, že to není ve středu, možná teda, nevím, jestli by to vypadalo líp. Kdyby si to ještě víc doprava natočil ten foťák, úplně netuším. Jo, tohle jsou pěkný fotky krajiny, jako ty nejsou špatný vůbec. Možná malinko padá doprava ta fotka, je na křivo. Přijde mi, že malinko padá, ale not bad, není to vůbec špatný, určitě pokračuj v těch krajinových fotkách. No hele, my jsme se dostali tak nějakým způsobem, jakože nakonec jsem prošel takový to, co mě zaujalo očko mé. Čekli jsme prostě nějaký věci. Takže se na to podíváme zase samozřejmě v budoucnosti, protože vy tady o to máte zájem a spoustu z vás prostě dělá fakt úplně jako parádní věci, na který bych se fakt rád ještě jako podíval. Takže budeme pokračovat. No já děkuji, že jste to dokoukali až sem. Pokud se ti tohle video líbilo, nezapomeň dát like, odběr, sdílet tohle video, my se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. A samozřejmě nezapomeňte čeknout Gate2, kde si můžete koupit velmi levnou elektroniku za velmi levný peníze. Sledujte můj Instagram. To je všechno. RTHVLDN na Instagramu. To je všechno. Máte to dole v popisu videa. A uvidíme se na streamu teda v 8, kde budu dělat, nebo v 7, okolo tak nějak, kde budu dělat nějaký to 3Dčko po dlouhé době. Myslím, že bude fun. Tak jo, jsem se ani jednou nenapil Starbucksu za celou dobu. Vůbec nevadí. Takže díky za zhlídnutí, uvidíme se příště. Čejku.